5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s dalším vaším instagramovým přáním. Chtěli jste 10 věcí, podle kterých poznáte falešného kamaráda? Tady jsou. Špatný kamarád je třeba ten, co prozradí vaše tajemství. Jo, kámoš má být vrba, který se svěříte, ale která si vaše tajemství nechá pro sebe. Ti nejfalešnější kamarádi všechno vykecají, i když slíbí, že nikomu nic neřeknou. Říká vám, co je na vás špatně. To dobré přehlíží, to špatné zdůrazňuje a kritizuje vaši mluvu, oblékání nebo vašeho partnera. Porovnává se s vámi. Máte nový outfit, účes nebo auto? Pokud takový kamarád začne okamžitě porovnávat vaši novinku s tím, co má on sám, je to podezřelé. Chybí jenom krok k tomu, aby vám dotyčnou věc začala hanit nebo ještě hůř, se vám ji snažil zničit. S tím souvisí i to, že s vámi soupeří. Rád si totiž myslí, že je lepší než vy a za každou cenu to bude chtít dokázat. Ať už jde o pracovní post, nové oblečení, studijní výsledky nebo vlastně úplně všechno. Odsuzuje a pomluvá ostatní, hlavně vaše další přátelé nebo blízké. To dost vypovídá o jeho charakteru. Za cenu staré pravdy, že drbist milují, může pak přesně takhle pomlouvat za vašimi zády vás. Volá jen, když něco potřebuje. Tohle je klasika, kterou asi znáte. Nejde jen o situaci, kdy chce třeba něco půjčit, nějaký mordní doplněk nebo peníze, ale kdy potřebuje třeba i radu. Když pak potřebujete něco vy, často ani nebere telefon. Místo toho, aby se zajímal o váš život, neustále mluví jen o sobě a svých potížích. Jeho ego vás často ani nepustí ke slovu a když už se svěříte s nějakým problém, jen to přejde a otočí na sebe. Nedodržuje sliby. Stačí, že třeba zapomíná na plány, které jste spolu měli. Čas od času si může každý dovolit vycouvat, ale pokud to váš kamarád dělá velmi často, pravděpodobně si neváží vaší společnosti. Vyžívá se ve vašich průšvizích. Když třeba máte nějaký trouble, nepomáhá hledat jeho řešení, spíš vás jen lituje a to pořád dokola. Chce vás měnit a kontrolovat. Pokud vás kamarád tlačí do věcí, do kterých se vám nechce, je něco špatně. Zda přátel jsou totiž rození manipulátoři, kteří vás chtějí kontrolovat. Případně vám radit z pozice toho, kdo chce všechno jenom pro vaše dobro. A co vy? Jaký kámoše máte okolo sebe? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří. Adios amigos, čus!